Letiště v Plané u Českých Budějovic se otevřelo všem návštěvníkům. Tisíce lidí využili jedinečné příležitosti prohlédnout si areál. Hlavním tahákem byla samozřejmě letadla. Brána letiště v Plané se otevřela do kořán. Jihočeský kraj tady s budějovickým letištěm pořádal zajímavý den otevřených dveří. Já jsem dneska hrozně spokojen, jednak nám vyšlo počasí, ale každopádně už 11 hodin tady bylo přes 1000 vozidel. Návštěvníky lákala letadla, která viděli na zemi, ale hlavně v akci přímo ve vzduchu. Nejvíce se líbila vrcholná akrobacie leteckých modelů. Kousky rádiem řízených maket diváky doslova ohromily. Krásný, úplně nádherný. Moc hezká. Líbila se nám, jo. Moc perfektně, jako jak živý. Letoun. Řada rodin strávila na letišti příjemný den. Prohlédli si areál, viděli automobilové veterány a záchranáře v akci. Někteří si také procvičili první pomoc. Já jsem zkoušela rozpumpovat člověku srdce. Kvůli nabitému programu chvílemi návštěvníci nevěděli, kam dřív skočit. Půjdem se s dětma podívat na hasiče, na policii, to jo, ale na ty letadla já byla nejvíc vědavá. Otevření budějovického letiště veřejnosti bylo oslavou jeho narozenin. My jsme především chtěli využít toho, že právě v těchto dnech slaví českobudějovické letiště 75 let od svého založení. Malí ani velcí se nenudili. Někteří se proletěli nad krajem, jiní dali přednost hrám. Pohodový den na letišti zakončili fotografováním u stíhačky.